Jo, už jsem nahrál. Jak si dvě nožičku. Kouše, Dívej, jak si hraje. Tomášku, kde máš mimínka? Mimínka, pojď, jdeme za mimínkama. Pojď tady. Tady, pojď, mimínka. A ty největší je většinou kníčí. Že? Největší a takový malinký ságorka. No, hodně kníčí, to je. Ale jak dostanou ten svý rápl, jak oni jakoby štěkají, ale kníčí, ještě nemůžou štěkat. A lípou do sebe. No, jsou překrásné, opravdu štěňátka. Nádherné, opravdu. Ještě jsou sladký, dívej. A dobře hříže? Dobře. Za ucho hříže. No. Dívej, o. Jak trhá. Jak trhá. A on drží. No. Malý trhač. No, malý trhač. On je neodvážnější, co dělá nějaké. To je nejmenší. To ten nejmenší, jo? No, to je nejmenší. A taky agresor. No. To bude jak Tomáš, ne? Babi. Právě on je ten nejmenší, on plný je jak Tomášek. On má ty srdce takové. Ten největší je do Jessie a ten prostřední má taky myšunk. Něco od Tomáška a něco od Jessie. No, ano. Teďka pozaštěkal. A zavrčilo. Ono to zavrčilo. A Tomáš jak se bojí. Jde zpátky, no? To je studené, že? To je moc studené, no. Honem, schovej se, honem. Co to je? Co to dělám? Počkej, jde mi pokosit. No jo. Jak jsi šlakně. No, jsou kouzelné, miminka. Já ten nejmenší. Ten nejmenší, no? Já brečí. Ucítil. Sejmy nebo brakové. Jak jsou neohravaní krásně. Ještě se nežijí. Tak, to pohádkové, ty